OK, takže čau, já vás zdravím u dalšího videa po hodně dlouhé době upřímně. A jo, dneska se podíváme na to, proč žádný videa nevyšly na YouTube a proč nevyšly ani na Instagram. Takže jdeme na to. Tak, první věc. V tomhle příspěvku, tady někde ho dám, jsem psal, že YouTube, nebo respektive Instagram a všechny věci okolo toho smažu na přelomu srpna září. Nicméně dívám se, dneska je 1. října a furt se tak nestalo. A je to kvůli tomu, že dost věcí se změnilo a to vlastně i to, že vlastně Crazy se minimálně ještě chvilku rušit nebude. Wow. Ale to si vysvětlíme později. Nicméně, proč teda tohle video natáčím a co se stalo? Stalo se teda to, jak už jsem teda psal v tom příspěvku, že teda bohužel jsme se s tom nějak nedohodli, neshodli jsme se na pár věcech a nakonec to vlastně došlo až k tomu, že vlastně na jednu stranu tom neměl čas na to natáčet, což chápu. Tehdy si připravoval svatbu svoji nastávající, což to samozřejmě, pokud se díváš, tak doufám, že vám to klape, ale bohužel mělo to vliv na bude Crazy fungovat. Já jsem si řekl, že vlastně to sám dělat nechci, že přece jenom jsme Crazy Fit Guys, takže více než jeden člověk. Na druhou stranu mi bylo blbý prostě si říct, že hej, prostě jo, něco málo už jsme vybudovali a trošku zrušit to ze dne na den, to se mi upřímně nechtělo. Pak mi napsal jeden náš fanoušek, Filip, čau Filipe, že by to chtěl se svým kamarádem, že by to chtěl po nás přebrat, ale já jsem si řekl, že hej, když už v tom jedu a já s tím nechci přestat, tak co prostě ty chlapce k sobě přibrat. A jo, všechno to budeme teprve probírat. Já si myslím, že s klukama se určitě dohodneme. Video, když tak si myslím, že z toho taky vyjde, ale minimálně pro teď zpátky k tématu. Šlo o to, že vlastně Tom teda začal mít jiný starosti, přestal mít čas na cvičení, co samozřejmě chápu. Nicméně potom jsme se vlastně s Tomem v pár věcech neshodli, takže vlastně jsme se bavit úplně přestali definitivně. Vlastně skončilo to začátkem prázdnin, viz teda ten příspěvek. A já jsem nevěděl, co mám dělat. Nechci to teda nějak rozvírat speciálně do detailů, ale je to vlastně přesně tak, jak jsem teďka zmínil. A uvidíme, co bude dál, no, jak to bude s těma klukama. Ale bez nějakého dalšího zbytečného okecávání asi jenom můžu říct, že kluci jsou super. Co jsem se díval, tak jako mají super výkony. A doufám, že jim to tak půjde dál. Těším se, chlapci, na naši spolupráci, pokud se dohodneme. A jo, dlouho jsem otálel s tímhle to natočit, i když už jsem to měl natočený. Vlastně kvůli tomu, že dlouho jsem nad tím byl jako emočně hodně připoutaný, že vlastně byl jsem na Toma naštvaný na jednu stranu, prostě byl jsem smutnej a spoustu těchto emocí se mnou tak jako házelo a řekl jsem si, že to úplně do videa nechci tát, takže to natáčím teda znova už s maximální neutralitou a uvidíme, no, jak to bude. Jinak teda určitě někteří z vás zaznamenali můj postup cvičení minimálně teda na mém soukromém Instagramu, i přesto, že jsem stejně moc nevydával, protože jsem byl vlastně v práci přes prázdniny, ale jo, teďka vlastně začínám nabíračku, jsem se rozhodl, že vlastně když začíná ta zima, takže hodím nějaký pořádný bulk a uvidíme, jak to dopadne, no. Pokud chcete, určitě tady v komentářích mi dejte vědět, jestli vás to zajímá, co jím třeba, nebo kolik toho za den s ním. Rád se s vámi o tom podělím, nebo respektive rád se s vámi s tím podělím. A jinak za mě asi k tomuhle krátkému videu všechno. Veškeré dotazy klidně můžete
taky sem do komentářů. Budu rád za sdílení, lajkování, komentování, však to znáte. A jo, doufám, že se to zase za chvilku rozjede, že to bude tak super, jak to bylo doteď, respektive jak to bylo předtím. A jo, mějte se krásně a u dalšího videa. Čau.